Napsal na 3 roky. Si už nejdu. A ta, co dělá sestřičku Ubočaná, tak jej taky nabízeli celý. Má třeba s jiný problém ještě, no. On dneska spíš dostane si na no, Michale! On nemůže jít sám. To fláká. No, oni nepískají taky nic, vy? Ale už má se rozvázaný to. Má rozvázaný Pepo, jdi tam. Já ti tu stojím blbě. Ježiš, vypadá tady. Vy jste jí děláte. Tak co ty, Líko, kučko? Ty máš Nevím tam, kde máš papírák? Jo, máš? Já mám ještě jiný. Co si myslím? Dejte si vinka? Ne. Tak to lícej pomalu. Když tady se Míša trošku vrátil, tak ten míč měl daleko dřív. No! Lepší přihrávku. Prudší. On je tenhle ten je větší. Ten obstrčí. To ne, ale takový bojovníček. Hraje za nás. Za nás hraje Petra. No. Tak, Míšo! No! No! Bože! Ještě! Ty brděl. Sameček má smůlu. Počkej, to je zase sameček. Ten dával tím kolenem teďkon právě. No tak já nevím, jestli to je rychle. Modrý kopačky 2. Běhá za bazou. Jdi, Ondro! Střílej! Pojďte. Musí do toho, oni musí do toho rohu až. No, ještě! tak si míčem až do té strany. Ano, a trefí se tam. Tam se trefí po. Co tam vždycky spadne, Vy se divíte, a to normálně nacvičují při tréninku. Můžeš zavážeš klinickou bytí utrhne ruce. Monem, večer, neděláš To musí být kofrem. To musí být rychlý asistent. Tak jdi, Míšo, nejemikale! On to vypustí, ten souboj. To je jedno, ale může zabrat, až je tam převrátit. Na co, když už je to 4-5 znát? No. A zítra tady hrajou ten? Ne, příští se těší. Na ten pohár? Ze školy. Jako to je čtvrtek. Jako to se na školu. Ten tady nacvičuje s tím. Adi! Zase ale. A zase, úplně musí k tomu praporku. No. Tady spadněte tam. Tady je Nikolka stavička. Nikolko, kde je Kubík? Kde je Kuba, Nikolko? Kde je Kuba? Jo, děkuju. Tak dávejte pozor.